Opět vás vítám, přátelé, při sledování našeho pravidelného internetového seriálu Každý den s Jiřím Zmoškem. Rád mám tuhle chválu, kterou jsem dnes na úvod vybral ke společnému zpívání. Text básně Miroslava Floriana mě inspiroval k napsání písně Léta jsem nehrál na housle. Léta jsem nehrál na housle a neznesvětíme týdy, co čtvrto nově dojemně se zase linou ze třídy. Umaštěnými žíněmi tam jiný klouček s brekem drása, srdce jiného kantora, můj se vždy podepsal jen krása. Když krasopisně sděloval rodičům do žákovské knížky, že jejich syn je nemehlo, v notách mu přibývaly křížky. Až na hřbitově přibyl kříž, pan profesor teď vyučuje, vítr je škvílí, víš a víš, korepetitor cherubuje. Na, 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 na. Až svoje písně dovrzám, předstoupím, poprosím ho tiše. Ortel znám předem postačí, když se mi krása podepíše. Léta jsem nehrál na housle a nesnesvětím etýdy, co čtvrto nově dojemně se zase linou ze třídy. Na, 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 na.
dnešním dílu našeho cyklu Bible a písně uslyšíme naši povzbuzující chválu Nesem vám požehnání. A byla sobota v ten den. Židé řekli tomu uzdravenému, je sobota, není ti dovoleno, abys nosil lůžko. Odpověděl jim, ten, který mě uzdravil, on mi řekl, vezmi lůžko své a choď. Otázali se ho tedy, kdo je ten člověk, který ti řekl, vezmi lůžko své a choď. Ten uzdravený ale nevěděl, kdo to byl. Neboť Ježíš poodešel od zástupu zhromážděného na tom místě. Potom ho Ježíš nalezl v chrámu a řekl mu, hle, jsi uzdraven, víc už nehřeš, aby se ti nepřihodilo něco horšího. Ten člověk odešel a pověděl to Židům, že je to Ježíš, který ho uzdravil. Židé proto pronásledovali Ježíše a chtěli ho zabít, že to učinil v sobotu. Ježíš jim ale odpověděl, otec můj až dosud pracuje, i já pracuji. A tak Židé ještě víc usilovali ho zabít, nejen proto, že rušil sobotu, ale že Boha nazýval svým otcem a činil se tak rovným Bohu. I odpověděl jim Ježíš a řekl, amen, amen, pravím vám. Syn nemůže sám od sebe činit nic, jedině co vidí činit otce. Neboť cokoliv činí on, to podobně činí i syn. Otec zajisté miluje syna a ukazuje mu všechno, co sám činí. A ještě větší skutky mu ukáže. Takže užasnete. Neboť jako otec křísí mrtvé a obživuje, tak i syn, které chce, obživuje. Otec totiž nikoho nesoudí, ale všechen soud dal synu, aby všichni ctili syna, tak jako ctí otce. Kdo nectí syna, nectí ani otce, který ho poslal. Nesem vám požehnání, nesem vám lásku a žádné odsouzení, jenom lásku. Nesem vám požehnání, nesem vám lásku a žádné odsouzení, jenom lásku. Pán nikoho nesoudí, ani ty, kteří bloudí. Pán nikoho nesoudí, on vždycky znovu milost dává. Pán nikoho nesoudí, ani ty, kteří bloudí. Nikoho nesoudí, on je láska. Amen, amen, pravím vám, že kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má život věčný a na soud nepřijde, ale přešel ze smrti do života. Amen, amen, pravím vám, že přijde hodina a již je zde,
kdy mrtví uslyší hlas Božího Syna a kteří uslyší, budou žít. Neboť jako Otec má život sám v sobě, tak dal i Synu, aby měl život sám v sobě. A dal mu také pravomoc činit i soud, neboť je Syn člověka. Nedivte se tomu. Vždyť přijde hodina, ve které všichni, kteří jsou v hrobech, uslyší jeho hlas. A půjdou ti, kteří dobré věci činili, na vzkříšení života, ale ti, kteří zlé věci činili, na vzkříšení soudu. Já sám od sebe nemohu činit nic, ale jak slyším, tak soudím. A soud můj je spravedlivý, neboť nehledám svou vůli, ale vůli toho, který mě poslal. Otcov. Amen, amen, pravím vám, že přijde hodina a už je tady. Amen, amen, pravím vám, že přijde hodina, kdy mrtví uslyší hlas, kdy mrtví uslyší hlas, kdy mrtví uslyší hlas Božího Syna. A kteří uslyší, budou žít. Ti, kteří uslyší, budou žít. Ti, kteří uslyší hlas Božího Syna. A kteří uslyší, budou žít. Ti, kteří uslyší, budou žít. Ti, kteří uslyší hlas Božího Syna. A na závěr si zaspíváme dvě písně o krvi Ježíše Krista, která jediná nám dává jistotu záchrany. A zítra se zase sejdeme při sledování našeho pravidelného internetového seriálu Každý den s Jiřím Zmoškem. Tvoji krev svatou vzývám, tvoji krev svatou uctívám, tvoji krev svatou vzývám, tvoji krev svatou uctívám, jméno tvé Ježíš vzývám, jméno tvé Ježíš uctívám. Vzývám, jméno tvé Ježíš uctívám. O Ježíši můj Pane, ty jsi král všech králů a pán všech pánů a já ti děkuju, že tvoje krev vytekla za očištění mých hříchů a za hříchy celého světa. Já vzývám tvoje jméno Ježíš nad celou zemí. Amen. Tvoji krev svatou vzývám, tvoji krev svatou uctívám, tvoji krev svatou vzývám, tvoji krev svatou uctívám, jméno tvé Ježíš vzývám, jméno tvé Ježíš uctívám. Jméno tvé Ježíš vzývám, jméno tvé Ježíš uctívám. Jméno tvé Ježíš vzývám, jméno tvé Ježíš uctívám.
krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev, beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev, beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev, beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev tě vykoupila, beránkova krev tě očistila. Beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev tě vykoupila, beránkova krev tě očistila. Beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev, beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev, beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev, beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev nás vykoupila, beránkova krev nás očistila. Beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev nás vykoupila, beránkova krev nás očistila. Beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. Beránkova krev nás vykoupila, beránkova krev nás očistila. Beránkova krev, beránkova krev z Golgoty. A hned za svítání, když se velekněží poradili se staršími a se zákonníky i s celou veleradou, svázali Ježíše, odvedli ho a vydali Pilátovi. Pilát se ho zeptal, ty jsi ten židovský král? Ale on mu odpověděl, ty to říkáš. Potom ho velekněží začali obviňovat z mnoha věcí, ale on nic neodpovídal. Pilát se ho tedy znovu zeptal, nic neodpovídáš? Pohleď, z kolika věcí tě obvinují. Ježíš ale stejně nic neodpověděl, takže se Pilát divil. Byl však zvyklý propouštět jim ve svátek jednoho vězně, za kterého prosili. Tehdy byl společně s jinými vzbouřenci, kteří při vzpouře spáchali vraždu, uvězněn jeden jménem Barabáš. Zástup se tedy dal do křiku a začal prosit Piláta o to, co jim dělal vždycky. Pilát jim ale odpověděl, chcete, abych vám propustil židovského krále? Poznával totiž, že mu velekněží vydali ze závisti. Velekněží však vyburcovali zástup, ať žádá, aby jim raději propustil Barabáše. Pilát jim tedy znovu odpověděl a řekl, co tedy chcete, abych udělal s tím, kterého nazýváte králem Židů. A oni znovu zakřičeli, ukřižuj ho. Pilát jim řekl, a co udělal zlého? Ale oni křičeli ještě víc, ukřižuj ho. A Pilát, který chtěl vyhovět davu, jim propustil Barabáše, ale Ježíše nechal zbičovat a vydal ho k ukřižování. Tehdy ho vojáci odvedli dovnitř na nádvoří paláce zvaného Pretorium a svolali celou posádku. Oblekli mu purpurový plášť a nasadili mu korunu upletenou z trní. Pak ho začali zdravit. Buď zdrav, židovský králi. Byli ho holí do hlavy, plivali na něj, klekali před ním a klaněli se mu.
když se mu dost naposmívali, svekli z něho ten plášť a oblekli mu jeho šaty. Potom ho vyvedli, aby ho ukřižovali. A když přišla 6. hodina, nastala po celé zemi tma až do 9. hodiny. A o 9. hodině Ježíš hlasitě vykřikl: Eloi, Eloi, lama sabachtány, což v překladu znamená: Bože můj, proč jsi mě opustil? A když to uslyšeli někteří z kolem stojících, říkali: podívejte, volá Eliáše. Jeden z nich, který odběhl, naplnil houbu octem, dali na větev a dával mu napít se slovy: nechte ho, uvidíme, jestli přijde Eliáš, aby ho dal dolů. Ale Ježíš hlasitě vykřikl a vydechl naposled. A chrámová opona se roztrhla na 2 kusy od zhora až dolů. A když setník, který stal naproti němu, uviděl, jak vykřikl a naposled vydechl, řekl: ten člověk byl opravdu Boží syn. Beránková krev z Golgoty.